ještě. Takže, už to tady padá. Takže, procházíme knihu Římanům. My jsme se už dostali do 5. kapitoly a procházeli jsme to postupně verš po verši. Dneska se teda naváže na to, kde jsme vlastně skončili naposled, což už bylo asi 2 měsíce zpátky, když jsme otevírali knihu Římanům. Ale jsme teda v 5. kapitole, v 6. verši. Ale než se tam vůbec dostanem, než budu číst ten dnešní text, tak bych chtěl připomenout vlastně, proč to čteme, nebo co to čteme, co je vlastně tím centrem, to nejdůležitější, proč vůbec, proč čteme Římanům, kdo to napsal a co má být to hlavní poselství, protože to je důležitější, než vědět, jaké tam jsou všechny verše a vědět něco nazpaměť, proč to čteme, proč. To je ta otázka dneska. Takže na začátek přečtu jenom verš rychle z první kapitoly listu Římanům, první verš, kde vlastně autor se nám představuje a říká: Já Pavel, otrok Ježíše Krista, povolaný apoštol, oddělený pro Boží evangelium. To je všechno na ten úvod. A autorem je teda Pavel a on sebe nazývá otrok Ježíše Krista a říká o sobě: já jsem oddělený od toho, já jsem tady, abych vám řekl evangelium. A tím vlastně to bude ta první část dnešního kázání, bude teda, co to teda je to evangelium, co je, na čem teda Pavel staví, co to je evangelium. V posledních dnech mi bylo připomenuto, jak je vlastně evangelium jednoduché, ale přesto důležité. A evangelium ale si myslím, že přestože to je tak jednoduché, tak je často přehlížené. A potkal jsem spoustu lidí, kteří třeba se nazývají věřícími, ale co to je evangelium a jak se to váže na můj život. Takže začnu evangeliem, pak se teda dostaneme do toho dnešního textu, do 5. kapitoly a pak na závěr bych to všechno chtěl dát do kontextu. Jak se mě týká evangelium, kdo je Kristus, jakou v tom hraje roli, ale zároveň i varovat před tím, jak je nebezpečné nemít tyhle věci správně poskládané. Co je evangelium na začátek? Co je evangelium? A začnu tím, co není. Co není evangelium je, že Bůh je láska a že všechny miluje a nezáleží na tom, jak žijeme svůj život, jak v co věříme, na čem zakládáme a všechny zachrání. Možná často je důležitý verš, ale často zneužívaný verš, Jan 3:16, že neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna. A to je většinou, kde i lidi končí, ani nepamatují si ani zbytek toho verše, ale řeknou: Bůh je láska a poslal Ježíše a on všechny miluje. Ale proč poslal Ježíše, nebo proč nás miluje, nebo to už je mimo. Takže evangelium není, evangelium samo o sobě není, že Bůh je láska a evangelium taky není popis Kristova života. Evangelium taky není, že mě Bůh miluje a má skvělý plán pro můj život a jakmile v něho začnu vkládat svou naději, že se všechno vylepší v mém životě. To taky není evangelium. Přestože to jsou dobré věci a jsou to věci, které třeba vyplývají z evangelia, tak evangelium jako takové není tohleto. Proč evangelium? Co je teda evangelium?
Když přešli jsme teď na začátek knihy Římanům, ale když se podíváme úplně na začátek v knize Genesis, první verš Bible je, kde všechno začíná. A je tam napsáno, na počátku stvořil Bůh nebesa a zemi. Na počátku Bůh stvořil nebesa a zemi. Dále čteme o tom, že stvoří každého z nás. A stvoří nejenom každého z nás, jako čteme o tom v těch dalších verších, že stvoří moře, stvoří pevninu, stvoří stromy, zvířata, ale pak přijde k nám a řekne, a stvořil člověka, stvořil nás ke svému obrazu. To stejné neříká o ničem jiném, co stvoří. Jenom u člověka řekne, a Bůh stvořil člověka ke svému obrazu. Takže už máme, ještě nejsme pořád u toho evangelia, ale máme už Boha, takže Bůh na počátku stvořil všechno. Bůh stvořil nás. Stvořil nás ke svému obrazu. Netrvá to dlouho a ve třetí kapitole Genesis čteme, že vstoupilo něco mezi nás a Boha. Něco nás oddělilo od toho, jak dokonale nás Bůh stvořil ve dokonalém vztahu mezi námi a Bohem. A tím je hřích. Navstěd vstoupí hřích. A co se stane, je, že teda všichni potomci Adama a Evy jsou narozeni hříšní. Všichni potomci, to jsme my všichni. To jsme my všichni a my všichni jsme teda narozeni, jsme hříšní. Je to v Genesis 3 a stejně tak i v Římanům 3, kde teď čteme, je to shoda teda, ale i v Římanům 3 čteme, Římanům 3:23, všichni jsou hříšní a všichni jsou daleko od toho, jaké nás Bůh zamýšlel. Takže shrňme si to, máme Boha, dokonalého Boha, máme Boha stvořitele, Boha spravedlivého, on stvoří nás, ale jsme odděleni od Boha hříchem. Spravedlivý Bůh, nespravedlivý člověk, bezhříšný Bůh, hříšný člověk, dobrý Bůh, nedobrý člověk. Odloučeni jsme od Boha. Ten někdo překládá i to slovo hřích jako minutí se cíle. Netrefil jsem mimo to, jaký bych měl být. A proč jsem začínal Bohem? Proč jsem začínal Genesis 1:1? Proč nestačilo říct, jo, my jsme hříšní? Co se stane, když odloučím Boha z tohohle všeho? Co se stane, když přehlédnu první verš Bible a řeknu, že prostě jsme? Když není Bůh, tak nevíme, co je, že je něco dobrého, že mělo být něco lepšího, že bylo něco lepšího. Pokud není Bůh, proč bychom se i měli hněvat na to, nebo zlobit se na to, že něco není správné, nebo není dobré? Když není Bůh, proč bychom ani měli usilovat o něco lepšího? Proč bychom měli vkládat svou naději v něco, že to bude lepší, ať už to znamená cokoliv? Když není Bůh, má můj život vůbec smysl? Když není Bůh, tak to nejlepší vysvětlení pro to, jak se chováme k sobě, nebo jak bychom se měli chovat k sobě, tak lidská filozofie je, nebo výsledek toho lidské filozofie je takové, že všechno, co se děje okolo nás a že se máme chovat nějak dobře, je výsledek nebo dopad nějakého morálního, evolučního vývoje toho, jak jsme se chovali a chovali jsme se k sobě špatně a pak jsme nakonec zjistili, že jestli chceme přežít, tak se nemůžeme zabíjet navzájem a takže jsme se přestali zabíjet navzájem a ono to docela fungovalo, protože lidi začali přežívat a asi bychom neměli od sebe i krást, ale ten celý argument se rozpadá nakonec, protože proč? Proč tam,
je to podle úplně uzavřený cyklus, nikam to nevede, když není Bůh. Když není Bůh něco, co je dobrého, nějaká entita, nějaké, co bylo na počátku, to, od čeho my jsme se odloučili. A stejně tak i my, jako co jsem, když není Bůh. Četli jsme, že my jsme stvořeni k Božímu obrazu. A Bůh nás stvořil dokonale a nás od něj oddělil hřích. A když pochopíme tohleto, tak můžeme začít chápat i, jak na sebe pak věci navazují. Takže máme hřích, který nás odděluje od Boha. A co je hřích? Možná si někdo řekne, o co špatné věci, které se dějí ve světě. A někdo si řekne, to je válka někde v Afghánistánu, v Izraeli, teď tam jsou nějaké boje, to je hřích, to je špatné, to je to zlo. Ano, určitě tam je také hřích, není to dobré, je to zlé, je to špatné, je to hříšné, ale hřích je součástí života každého z nás a nejsou to jenom velké věci jako válka, nebo že někoho budu zabít, nebo že něco ukradnu, ale hřích, s tím se potýkáme skoro každý den ve svém životě, ani si to neuvědomujeme. Někdo ti nezaplatí za práci. Uděláš něco, pracuješ pro někoho, domluvili jste se na někom, spolehneš se na někoho a on ti nezaplatí. A nedodrží to, co ti slíbil, takže ti v podstatě lže. A to je hřích. Podvede tě kamarád. Stalo se mi to pár týdnů zpátky, že jsem někoho, koho znám už 6 let asi, nebo možná 5 let a půjčil jsem mu peníze a řekl jsem si, tak jako znám ho, není to teda super blízký kamarád, ale půjčil jsem mu peníze, nebo to moc a on mi to nevrátil a jako nějak ani v tu chvíli jsem z toho jako nebyl překvapen, spíš mě překvapilo to, že jako známe se 5 let a vlastně teď jenom kvůli těm pár stovkám, jako ti to stojí za to uříznout prostě naše přátelství nebo nějakou minimální třeba důvěru, která tam byla, nebo ale to je to hřích a ani mě to nějak jako nepřekvapilo, nebo prostě řekl jsem si, no, jako co čekat, nebo ale to je hřích, to je nechci, abychom si na to zvykli, ale uvědomili si, co je hřích a že jsme prosáklí tím všichni. Možná si pamatuju, že jsem tady, ještě když jsme se setkali vlastně minulý rok, tak jsem tady měl tu skleničku s vodou a kápl jsem tam tuží a okamžitě ta tuž se prosákla do té celé skleničky, že zčernala celá ta voda, přestože to byla kapka jenom té tuže a plná sklenička vody, tak to mělo být jako obraz toho, jak jsme prosáklí hříchem. A Bible nám říká, že toto je pravda, ať to někdo věří, ať už to věří nebo nevěří, ať už to nějak vnímá nebo nevnímá. A přiznejme si, tohle to je realita každého z nás. A jak jsem říkal, to říká Genesis 3 a říká to i Římanům 3, že jsme všichni hříšní a všichni jsme daleko od Božího záměru. A my jsme ti, kdo potřebují pomoc. My jsme ti, kdo se topíme v tom, jaký jsme, jací jsme, ne Bůh. Bůh zůstal stejný. Bůh a jeho záměr zůstal stejný a my jsme ti, kteří se změnili, na které dopadl hřích. My jsme ti, kteří ani nevzdáváme Bohu tu patřičnou chválu, nepřipouštíme toho, kdo Bůh je, přeskakujeme toho, kdo Bůh je, Bůh Genesis, a nevzdáváme mu patřičnou chválu, neuznáváme jeho. Mezi námi a Bohem je ten rozdíl. Mezi námi a Bohem je ten nepřekonatelný rozdíl. A teď je teda ta otázka, ještě jsme se nedostali k evangeliu, ale teď je ta otázka, jak tedy může kdokoliv z nás, když jsme takhle jako hříšní a teď ti říká, že my nemůžeme překonat to, že se navrátíme, vyčistit tu skleničku vody od tuže,
jak může kdokoliv z nás docílit toho, nebo navrátit se k tomu, jaké nás Bůh chtěl mít, jak, když je Bůh svatý a neměnný a spravedlivý, jak my se k tomu můžeme vrátit. A ještě jedna věc, pak se dostanu k tomu evangeliu. Není to jenom, že jsme se oddělili od Boha, ale a jen tak si teda můžeme teď jako žít, ale Bůh řekl i Adamovi a Evě dopad toho, jestli se odvrátíte od toho, jaké jsem já vás chtěl mít, dopad toho je smrt, je věčné odloučení ode mě. Odplata za hřích je smrt. A to pořád platí, to pořád platí. Ať už Bůh poslal Ježíše, nebo neposlal Ježíše, nebo jestli se dělo něco dál v Bibli, nebo nedělo, to pořád platí. Takže teď je to ještě horší, než to bylo před chvilkou, je teda Bůh dobrý, pak my oddělení hříchem od Boha a dopad toho, jak všichni žijeme, je smrt. Jsou samé špatné zprávy a proto teď přichází dobrá zpráva. To slovo evangelium, i ten původ toho slova, je dobrá zvěst, dobrá zpráva. Nechci do toho úplně jako zacházet, ale to slovo znamená zvěst, dobrá zvěst, dobrá zpráva. A až teď, když pochopíme, co teda jsme všechno měli za špatné zprávy o tom, v jakém rozpoložení jsme, tak teď může teprve přijít ta dobrá zpráva. A hned potom, po tom pádu, po tom, co Adam a Eva jsou obviněni ze hříchu, čím Bůh řekne, vy jste se ode mě oddělili. Až potom, hned potom jim Bůh řekne, něco to teologové nazývají první evangelium v Bibli, nebo první vůbec evangelium. A Bůh řekne, řekne Satanovi, já položím nepřátelství mezi tebe a ženu, mezi tvé símě a símě její. Ono to símě, ono tobě rozdrtí hlavu a ty jemu rozdrtíš patu. To je ta dobrá zpráva. Ta dobrá zpráva je v tom, že právě Bůh poslal někoho ze símě z ženy, někdo, kdo se narodí z ženy, který je jako prostředník nápravy. Je to dobrá zpráva o tom, o Kristu, dobrá zpráva o tom, že Bůh poslal Ježíše Krista. Evangelium je dobrá zpráva o Ježíši Kristu, který přišel napravit to, co hřích rozdělil. Co se stane teda je, že Bůh teda pošle svého syna Ježíše Krista. Někdo, kdo je Bůh mimo čas, Bůh mimo prostor, se stane omezený časem, že se narodí v určitou dobu, stane se vtělený do těla Ježíše Krista, zapíše se do historie Ježíš Nazarecký. A on nežije život jako kdokoliv z nás, on žije dobrý, dokonalý život. Život, který nikdo z nás nedokázal žít. A ta zpráva Bible teda je, že ta dobrá zpráva Bible je, že je Ježíš. A Ježíš je tady o toho, aby napravil to, co hřích rozdělil. A uděláš to, to vykoupení je v tom, že vložíš svůj život, vyznáš své hříchy Ježíši Kristu. První kázání Ježíše bylo, když
začal své veřejné kázání. Nebylo to o tom, já vás všechny zdravím, já jsem Ježíš, já jsem přišel z nebe. Ty první slova, které čteme o něm, je čiňte pokání, neboť Boží království je blízko. Jsou první slova, které když neměl tam asi kazatelnu, ale když veřejně začal hlásat, to nejdůležitější, co chtěl říkat, pokud si zapamatuju jenom jednu věc, kterou řeknu, protože mě možná teď za chvilku odvedou Římani nebo něco, to nejdůležitější, co chci, aby si pamatovali, je čiňte pokání, neboť Boží království je blízko. Uvedl jsem to, doufám, trošku teď do obrazu. A přesně o tomhle, co to znamená, co to znamená, toto všechno, co jsem teď na začátek shrnul a vysvětlil, doufám, tak o tom píše Pavel, o tom píše církvi. Pavel oddělený pro Boží evangelium. Já, Pavel, otrok Ježíše Krista, vám píšu o tomhletom. A až když teď tomu rozumíme, tak se posuneme teda do toho dnešního textu, do 5. kapitoly. A teď bych teda chtěl projít to, co zase Pavel rozvíjí, to, co chce rozmáznout a vysvětlit a zdůraznit. A Římanům teda 5. kapitola, 6. verš. Píše Pavel, vždyť, když jsme ještě byli bezmocní, zemřel Kristus v určený čas za bezbožné. Sotva kdo podstoupí smrt za spravedlivého, i když za dobrého by se snad někdo i odvážil zemřít. Však Bůh projevuje svou lásku k nám tím, že Kristus za nás zemřel, když jsme ještě byli hříšní. Tím spíše tedy nyní, když jsme byli ospravedlněni jeho krví, budeme skrze něho zachráněni od Božího hněvu. Jestliže jsme jako nepřátelé byli usmířeni s Bohem smrtí jeho syna, tím spíše jako usmíření budeme zachráněni jeho životem. A nejen to, chlubíme se také Bohem skrze našeho Pána Ježíše Krista, skrze něhož jsme nyní přijali usmíření. Tomu bych teď chtěl věnovat ten následující čas. Myslím si, že bez toho, aniž bychom na začátek zdůraznili, objasnili, co to vlastně evangelium je, co to vlastně znamená, přestože to třeba je jednoduché, nebo něco, co by si někdo řekl, to vím, to můžeme přeskočit, tak aniž bychom, pokud to nepochopíme, tak ani nepochopíme, o čem je dnešní text, ani nepochopíme, jak na tom jsme my, co to pro nás znamená. A on teda píše o významu evangelia. Co to znamená, že teda Kristus přišel zemřít? Vždyť, když jsme ještě byli bezmocní, zemřel Kristus v určený čas za bezbožné. Je to zdůraznění toho bodu, že ta náprava, ta záchrana, na napravení toho stavu, hříšného stavu, v jakém my jsme, není z nás a není nějak, že bychom my se mohli dopracovat k něčemu, jaké nás Bůh chce mít, ale je to právě z Krista. Vždyť jsme ještě my byli bezmocní, neschopní něčeho lepšího, zemřel Kristus v určený čas za bezbožné. Ten určený čas už čteme před zvěst toho, jak jsem četl v tom v Římanu, v Genesis 3, kdy Bůh řekl Satanovi, já pošlu někoho, kdo tobě rozdrtí hlavu a ty jemu rozdrtíš patu. Někoho v určený čas pošlu a tím je Ježíš Kristus. A on zemře na kříži
za hříchy bezbožných. To stejné píše Petr v 1. Petrově 2.21, rychle přečtu, 2.24, pardon. On sám ve svém těle, Ježíš Kristus, on sám ve svém těle, ne Ježíš a plus my, ne Ježíš nebo Buddha nebo nikdokoliv jiný, on sám, Ježíš Kristus, on sám ve svém těle vynesl naše hříchy na dřevo kříže, abychom zemřeli hříchům a byli živi spravedlností. Jeho zraněním, zraněním Krista, jste byli uzdraveni. 1. Petrova 2.24. A čteme tu o bezmocnosti. Bezmocné je dítě. Je někdo, kdo není schopný něčeho lepšího, nebo není schopné dělat něco, co by měl dělat třeba. A stejně tak i my jsme neschopní, bezmocní naplnit ten boží trest, nést ten boží hněv. A tím jediným, kdo to mohl naplnit, byl právě Ježíš Kristus. Ježíš Kristus, který zemřel. Svatý, který zemřel za nesvaté. Spravedlivý, který zemřel za nespravedlivé. Zbožný, bezhříšný, který zemřel za bezbožné, za hříšné. Ježíš Kristus, který zemřel v určený čas za bezbožné. Zase to bezbožné je odvrácení se od toho, jaké nás Bůh chtěl mít, a to je hřích. A hřích nemusí právě být, že někoho půjdu zabít, nebo že něco ukradnu, nebo že způsobím válku. Hřích je součást každodenního našeho života, kdy myslíme na špatné věci. Jsou to věci, které bychom měli dělat, ale neděláme. Ale jsou to věci, které děláme. Mluvili jsme vlastně o tom minule, o příkladu Jidáše, který ukradl peníze a tím udělal nějaký hřích. A pak jsme četli i o Ananiášovi a Safíře, kteří něco neudělali a tím okradli někoho. Takže hřích je něco, co uděláme, ale nebo měli jsme dělat. Chtěl jsem i zdůraznit minule, k čemu jsem se moc nedostal, je, že v Řecku si řekneme, oni měli mnoho božstev, oni měli Boha úplně na všechno, Boha na přírodu, Boha moře, Boha úrody, a tomu se klaněli, ty jsou tak hrozní, jak něco takového mohli dělat. Stejný jsme my. My jsme úplně stejný. A podíváme se do prvního přikázání, kde Bůh říká, nebudeš mít jiných bohů mimo mě. A co to znamená mít Boha? Bůh je mít něco jako nejdůležitějšího v našem životě. Něco, co upřednostňuje před vším ostatním. A nikdo z nás nemůže říct, nebo jak to má správně být, je, že Boha máme ve všem vždy, vždycky na prvním místě v našem životě, a nikdo z nás nemůže říct za sebe, že to dodržuje dokonale vždycky. To je modloslužba, že nahradím Boha, jeho správné místo něčím jiným, ať už to je výdělek, manželství, vzdělání. V tu chvíli, kdy se rozhoduju, kdy jsem před nějakým rozhodnutím, předtím, než něco udělám, tak si řeknu, přece jenom by se mi líbilo mít třeba trošku víc peněz. Přece jenom by se mi líbilo jít na další školu třeba. Přece jenom by se mi líbilo mít hezčího manžela, nebo hezčí manželku, nebo manžela, nebo manželku jako takovou. A nahradím Boha, jeho pozici, něčím jiným, a rozhoduju se na základě toho, co chci já, a co je na tom místě Boha. A sesadíme už Boha na nějaké další, druhé, třetí, čtvrté, sté místo. A to je modloslužba.
naše moderní. To je mnoho božstev, které úplně to stejné, jako měli v Řecku. Oni je možná měli stvárněné do podob soch bohů, ale je to úplně to stejné, jako děláme my dneska. A to je jenom první přikázání. Ještě nejsme u druhého ani všech dalších. To je bezbožnost. Posuneme se do 7. verše, teda v Římanům. Sotva, kdo podstoupí smrt za spravedlivého, i když za dobrého by se snad někdo i odvážil zemřít. Tento verš zdůrazňuje teď, předtím jsme, 6. verš byl o hříchu, o bezbožnosti, bezmocnosti mi něco vykonat, a teď máme 7. a 8. verš je o tom, o té zástupné oběti Krista. A zase, co to není? Co to není? A může se nám stát, že čteme o někom, nebo že se dozvíme o někom, nebo i my se dostaneme do té situaci, že se obětujeme za někoho. A může to být i, že položíme život za někoho. Titanic byla loď, která se neměla potopit, přesto se potopila. A i potom, co se teda potopila, tak oni neměli dostatek záchranných člunů. A byli tam lidé, jsou svědectví lidí i kazatele, který obětoval svůj život za někoho jiného tím, že uvolnil své místo třeba na záchranném člunu pro někoho jiného. Konec konců se to může stát každému z nás, nemusíme nutně se někam plout, ale tím, že třeba jdu po silnici a vystrčím někoho z cesty auta a to auto místo něho srazí mě. Položil jsem za něj život. To je, že položím za někoho život. To je oběť života za život, by se dalo říct. Ale není to ta oběť, o které se tady mluví. To podstoupení smrti. Proč? Protože konec konců já hříšný jsem položil život za hříšného. Možná jsem byl dobrý v lidských očích, možná jsem udělal dobrý čin, možná mě pak zvelebějí noviny za to, co jsem udělal. Ale svou smrtí jsem jeho hřích nesmazal. To, že on teď nezemře, neznamená, že na něj už nedopadá trest smrti za hřích. Možná podstoupí fyzickou smrt, ale ještě důležitější je, že podstoupí smrt duchovní, kdy ponese zodpovědnost za svoje hříchy. To nemůžu smazat. To nemůžu nahradit. To nemůžu dát do pořádku. To neznamená smrt. Zástupná smrt. Takovou smrt mohl podstoupit jedině Ježíš Kristus. Proč? Protože Ježíš Kristus byl bezhříšný, byl dokonalý, byl bez hříchu. Jediný Kristus na sebe dokázal nasáknout, jací my jsme. Právě protože nebyl nasáklý hříchem. Jediný Kristus zemřel na kříži za naše hříchy. On podstoupil fyzickou smrt, ale i smrt k usmrcení hříchu, dopadu hříchu na našem životě. Jan 15 píše o tom, toto je ten největší projev lásky a nemůže ani být větší. Nikdo nemá větší lásku než tu, že položil svou duši za své přátele. A tím je myšlen Bůh. Není větší projev lásky než to, co udělal Ježíš Kristus. To je 7. a 8. verš.
Ještě jednou je přečtu. Sotva podstoupí smrt za spravedlivého, i když za dobrého by se snad někdo i odvážil zemřít. Ale Bůh projevuje však svou lásku k nám tím, že Kristus za nás zemřel, když jsme ještě byli hříšní. Zastavím se ještě na chvilku nad tím, když jsme ještě byli hříšní. Když pořád na nás ještě byla ta skvrna hříchu. Když jsme pořád... A teď se vrátíme k tomu hříchu třeba modlářství, kdy máme někoho nebo něco na tom spravedlivém místě Boha. V tu chvíli, když my jsme si uctívali něco jiného, v tu chvíli, když my jsme nevzdávali Bohu tu slávu a chválu, kterou měl mít, v tu chvíli, kdy jsme odvráceni od Boha, třeba se hněváme na Boha, nechceme mít s Bohem nic společného, v tu chvíli za nás Kristus zemřel. Tím jediným je Ježíš Kristus. 10. verš, posuneme se. Žiješ, jestliže jsme jako nepřátelé byli usmíření s Bohem, je smrtí jeho syna, tím spíše jako usmíření budeme zachráněni jeho životem. Tady nás dokonce nazývá Pavel nepřátelé. Jsme jako nepřátelé. Nepřátelé s Bohem, když jsme ještě hříšní, když jsme ještě bezbožní, bezmocní. Ale teď říká, jestliže jsme jako nepřátelé, pořád jako nepřátelé byli usmířeni s Bohem smrtí jeho syna Ježíše Krista, tím spíše jako usmíření budeme zachráněni jeho životem. Zase, co to znamená v tom kontextu Evangelia, je, že teda Ježíš Kristus přišel, zemřel na kříži za naše hříchy, ale tím to neskončilo. Kristus třetího dne vstal. A jeho životem, tím, že usmrtil dopad hříchu, jeho vzkříšením jsme i my vzkříšeni k novému životu. Tím spíše jako usmíření budeme zachráněni jeho životem. A říká 11. verš, a nejen to, chlubíme se také Bohem skrze našeho Pána Ježíše Krista, skrze něhož jsme nyní přijali usmíření. Zpátky k evangeliu. Kdy Bůh řekl, odplata za hřích je smrt. A teď ta dobrá zpráva je, že Ježíš Kristus odplatil svou smrtí, zaplatil svou smrtí za náš hřích. Někdo musel naplnit tu roli a tím někým byl Ježíš Kristus. Radost nebo chloubu tady čteme, nacházíme v tom, že to je Kristus, kdo to udělal. Nemůžeme my se chlubit. Jak jsme na tom my pořád, když tady čteme bezmocní, bezbožní, v nepřátelství s Bohem, prosáklí hříchem. A teď jsme ospravedlněni. A to všechno, kdo všechno udělal, byl Ježíš Kristus. A v tom se chlubíme. A řekneme, on je ten, kdo to za mě udělal. On je ten, který za mě zemřel. On žije a v jeho životě, v tom, že on vstal z mrtvých, já nacházím svou radost, svou chloubu. Radujeme a chlubíme se v Pánu, protože naše naděje je v Pánu Ježíši. Zase není to o nás. Není to o tom, že žiju dobrý život a ty dobré skutky, jo, jsou špatné skutky taky, ale ty dobré skutky vyváží ty špatné skutky, nebo tím, že žiju dobrý život, tak si zlepšuju karmu do budoucnosti, nebo něco takového. Je to všechny ostatní
dovolím si říct, že všechny ostatní náboženství nebo religionistiky světa jsou o tom, co uděláš ty. A jediný křesťanství je o tom, co udělal Kristus. Křesťanství nebo, jako táta rád říká, kristiánství, protože to je založený na Kristu. Chlubí se Kristovou obětí. Chlubím se v tom, raduju se v tom, co udělal on. Spoléhám na něj, na to, že on odpouští a on vstal ze smrti. Teď už jenom na závěr mám tady takový příklad, který bych chtěl říct. Připravil jsem si na to pár obrázků dokonce a chtěl bych to použít tomu, abych dal do kontextu tu důležitost to pochopit, jak to všechno na sebe navazuje. Mám teda tady strom, který jsem záměrně rozdělil, abych rozdělil, co každá část toho stromu má symbolizovat. Kdy teda my jsme tou korunou, ty větve, to jsme my. A můžeme si třeba říct, že ta každá větev je oblast našeho života. Může to být vztahy, vzdělání, práce, škola, cokoliv. Tím jsme, to jsme my. Každá oblast našeho života, to jsem já. Pak tím kmenem, to jsem nazval Ježíš Kristus. Kdo je Kristus? A pak těmi kořeny jsem nazval Boží plán nebo Evangelium. A je důležité, teď když se posunu na další obrázek, tak jsem vynechal jenom ty kořeny. Na povrchu to pořád vypadá dobře. Máme ty větve, máme kořen a co by to mohlo znamenat? Že si žiju, já si žiju svůj život, mám svůj život, ať už dobrý nebo špatný. Žiju třeba dobrý život, řekněme. Vím o Kristu, ten kmen. Vím o Kristu, jo, Ježíš Kristus je. Jo, on zemřel na kříži. Ale teď jsem vynechal ty kořeny, které měly symbolizovat evangelium, to o tom, proč Kristus zemřel. To, jak se to týká mě, nebo co je ten Boží plán, co to, proč zemřel, co je evangelium. A právě s takovouhle jednoduchou ilustrací teď, věřím, že se často setkáme, že někdo řekne, jo, já jsem třeba zbožný člověk, dobrý člověk, jo, Ježíš je, ano, Ježíš, ano, zemřel na kříži, ale proč? Co to znamená pro tebe? Jaký to má vliv na tvůj život? Konec konců, i teď je to 2 týdny zpátky, myslím, tak byla konference s Polem Ošrem, a poslouchal jsem svědectví jeho manželky a jeho manželka jsem zjistil, že ona uvěřila až roky potom, co oni byli manželé a ona sebe už dlouhá léta, myslím, že už ve 14 o sobě řekla, že jako uvěřila, ale až když jí bylo 32, myslím, jestli se nepletu, tak až potom uvěřila. Proč? Protože ona věděla o svém životě, o tom, že je dobré žít dobrý život, že Ježíš Kristus přišel, Ježíš Kristus zemřel, Ježíš Kristus dal svůj život, ale proč? Proč to nepochopila? Nebo nevěděla, neuvědomila si to? Teď další obrázek, který tady mám, kde jsem vynechal Krista. A to může být, já žiju svůj život, ať už dobrý nebo špatný, a teď vynechám Krista, který mě má spojit s tím Božím záměrem. Ano, je Bůh, mám kořeny, je Bůh. Bůh Bible, to je nějaké náboženství. Ale já ho neřeším, já s ním nejsem nějak spojený. Já ho neřeším, on neřeší mě. Všechno je v pořádku. Není žádné propojení mezi tím, jaké nás Bůh chce mít a mezi námi.
Když se posuneme na další obrázek, tak teď jsme úplně vynechali nás, kdy teda zase by si někdo mohl říct, ano, je Kristus, to je někdo v Bibli, ano, v Bibli se píše o tom, kdo Kristus je, ale to jde úplně mimo mě, úplně nezáleží, ne, já se o to nezajímám a to je něco mimo mě, to nemá se mnou nic společného. Teď, když teda mám úplně ten poslední obrázek, když už jsem podařil poskládat celý stromeček a začneme od zhora a řekneme, tady jsem já. Všechny moje úspěšné i neúspěšné oblasti mého života a posunem se níž a znám Krista. Znám Krista, Ježíše Krista, Bible, Ježíš Kristus, který zemřel na kříži. Proč? Dostáváme se ke kořenům. Proč? Protože jediný Kristus je prostředník mezi námi a Bohem, mezi námi a Božím záměrem. Skrze Krista, skrze ten kmen poznávám, kým Bůh je, kým já jsem. Když se teď vracíme zase nahoru, od kořenů začínáme, kdo je Bůh. A Bůh stvořil Genesis 1:1, neboť Bůh stvořil tento svět. Na počátku stvořil Bůh tento svět. Teď už chápu, kdo je Bůh, kdo je Ježíš, můžu chápat, kdo jsme my. Já jsem stvořený k Božímu obrazu. Můj život má nějaký smysl. Už jenom to, že jsem stvořený k Božímu obrazu. Teď, když chápu, kdo je Bůh, co je zpráva Bible, kdo je Kristus, můžu chápat, kým jsem já. Na tom můžu začít stavět, na tom můžu zakládat. A teď, když mám tyto tři věci propojené, hlavně propojené Ježíšem Kristem, tak můžu říct, nejsem to už já, kdo žije, je to Ježíš Kristus, kdo žije ve mně. Filipským 1:21, vždyť pro mě žít znamená Kristus. A zemřít zisk dokonce říká. To, že pochopíme, jak tyto tři věci na sebe navazují. Kým jsem já, kdo je Ježíš Kristus a proč zemřel, až potom můžeme začít chápat, co je Boží plán. Až potom můžeme si uvědomit, že tyto tři věci se svým, s tom, jaký mají vztah k sobě, si můžeme uvědomit, že to má vliv na každou oblast našeho života. Jak jsem říkal na začátku, ty větve, vzdělání, vztahy, peníze, jsou všechno věci, které Bible říká, že jsou dobré. Jsou ale dobré, pokud jsou napojeni na to, na Krista a napojeni na to, jaké nás chce Bůh mít. To měl být takový teda obrázek k tomu připomenout nám tyto důležité oblasti, tyto důležité věci, tuto důležitou zprávu Bible, ale hlavně evangelium. Kdy zopakuju, Bůh nás stvořil k nějakému účelu, Bůh nás stvořil k jeho obrazu. Jsme ale odděleni od Boha hříchem a jediné, co to může napravit, je Ježíš Kristus. Ježíš sám říká, čiňte pokání, Boží království se blíží. Jedna jednoduchá věta. Čiňte pokání, proč bych měl činit pokání, když nevím o hříchu. Čiňte pokání, protože jste hříšní. Čiňte pokání, protože se blíží Boží království. Čiňte pokání, protože každý z vás, každý z nás, bude stát před Božím soudem. Bude zodpovědný za svůj život.
zodpovědný za to, jak žil, zodpovědný, jestli zná Krista a zná, proč Kristus přišel, ale nejenom zná, ale vyznal Kristu svůj život, vyznal Kristu: Pane, já nejsem dobrý, já si uvědomuju, že jsem hříšný. Pane, já si uvědomuju, že hřích ovlivnil každou větev, každou oblast mého života. Odpusť mi moje hříchy. Věřím, že ty jsi přišel, že jsi zemřel a že jsi vstal. To je evangelium, to je ta dobrá zpráva. Dobrá zpráva až po tom, co pochopím špatnou zprávu, že jsem hříšný. A je i v Česku, já i bratři jsme narazili na věřím, i rodiče, na spoustu lidí, kteří třeba o sobě řekne, že jsou věřící a že věří v Ježíše Krista. Ale proč? Proč? Co Ježíš Kristus? Kdo je Ježíš Kristus? Proč přišel? Je to jako mít ten strom, který jsem tam měl, strom s korunou, že jsem já a já věřím v Ježíše Krista. Ale proč? Proč? Tím my budeme končit a i tím stromem, i tím jednoduchým obrázkem jsem chtěl zdůraznit, že se to týká každého z nás. A měl jsem tam ty varianty toho, jak může být ten strom poskládaný, vlastně tři varianty. A každý jedné z těch variant je každý člověk. Může říct, jak jsem říkal, buď věřící, kdo řekne, jo, Ježíš, ale proč přišel zemřít, to už moc jako nějak nevím. Nebo že je Ježíš a je Bůh a je evangelium, ale to je všechno mimo nějak mimo mě a já si žiju svůj oddělený život. Ať už jakákoliv varianta, jediná záchrana je v Kristu Ježíši. To je i pro dnešek všechno a pomodlím se na závěr. Náš nebeský Otče, já ti děkuji za dnešní den, za neděli, kdy si nám oddělil tento den, abychom odpočívali. Ale tento den, kdy také se scházíme nad tvým slovem. Pane, děkuji ti za tvé slovo. Děkuji ti, jaké ty jsi nás stvořil. Děkuji ti za to, že přesto, že jsme byli odděleni od tebe hříchem, že každý z nás jako potomek Adama a Evy jsme nasáklí a prosáklí hříchem. Přesto si nás tak miloval, že si poslal svého syna Ježíše Krista. Ježíš Kristus, který přišel, vzal na sebe náš hřích a zemřel za ně na kříži. Pane, dej, aby všichni toto porozuměli. Dej, ať to porozumí, aspoň ať vědí. Jestli to zavrhnou, tak už je to jejich vina, ale aspoň vědí, že zavrhují dobrou zprávu, záchranu Ježíše Krista. Ale spíš se, Pane, modlím za všechny, aby uvěřili v toto, aby si uvědomili svou hříšnost. Aby svůj život odevzdali tobě. A aby se jim pospojovali, pochopili, jak tyto tři věci na sebe navazují. Kdo jsem já, kdo je Ježíš Kristus, kdo je Bůh a co je jeho záměr. Pane, já ti děkuji, modlím se, vyvyšuji tvé jméno, tvou svatost, tvou velikost, tvou lásku. Modlím se ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen.